advent. Snížili málem adventní kalendář o 2. Ne, snížili projekt Avatar o 2, což je velká pecka. Stěžoval bych si, že mě nikdo nenaštíví, ale nemůžu. Blbý. Kuchařka adventu první vydání. Pro lepší pochopení pro lidskou rasu se k tojí maso chutné jako kuře, mutoní chutné jako hovězí, prsetí hadi chutné jako ryba a řadoví vojáci chutné jako lehce pikantní lidé. Ty si vůl, taky dobře, to je cool. Po zvyřednutí kokonu se podezřele rychle objevila na menu nabídka burgerů. Kokon burger. Adventní kalendář má teď 22 dnů, ano. Stěžujte si Ridgetovi. Tak jo. Odpadlíci mají vytvořit pouto a tady podle mě... Vytvořit pouto vojáka. Asi nechci úplně, to není důležitý. Potřebuji tuhle svině, ale potřebuji majora, no. Potřebuji majora, no to ještě bohužel nemáme a ta svině už o nás hodně ví, no. Stardo, čau. Bavilo mě to moc, Stardo. Takže to nemůžeme. Získat kontakt na odboj... Co to je kontakty odboje plus 1? To je, že dostanu právě toho vojáka, nebo ne? Kontakty odboje plus 1. Co to je, čete? Co to znamená? Vyrobit OBS, zlepšit bojovou inteligenci, rozkazy odboje. Přijde to kontakt na ostatní státy. Aha. Okay. A to je možnost rozšířit území, až něco dobudeš. A vám si to teda, co byste teď mi radili? Já si myslím, že potřebuji zásoby, upřímně. No. Takže já bych šel asi do zásob. A co byste udělali vy? Pojďte mi poradit. Andaris píše domů. Drahý taťko, máme tu jednu slečnu. Má divné jméno, ale to bude tím, že je Scott. Národnost, co se pojmenuje po domácím zvířeti. Zajímavé. Ale mohla by to být aspoň poslušná manželka. Pořád říká, že mě zabije. Asi tím myslí v ložnici, ale neboj. Jak rád říkáš, naštěkám jí do boudy, až budou cecky lítat. Napíšu, jak to dopadlo. A. Ty vole. Já normálně, myslím si, Andrej, že to normálně končí tím, že se spolčí lidi a alieni proti tobě. Kontakt odboje, jo, Cezare? Tak aspoň zjistíme, co to dělá. Já se tím aspoň něco jako dozjistím a tady můžeme někomu zvýšit přesnost. A tady je super, že já na to už vidím, což je bomba. A tady máme odstřelovače, který mají tady nějakou přesnost, ale není to teda úplně vončo. Tesík si tady stěžoval, takže dáme Tesíka. Tím mu zlepšíme. Tak, voják zajat. No to nechci. Tady dáme týpečka. Týpečku povedeš to, jo? Ranger. Let's go. Covert is our specialty. Let's just hope your people can keep up. Taky se trochu bojím. Ale ten love hate je prostě ve vzduchu, jasně, že jo? Nepřítel mého nepřítele je můj přítel. Právě proto to říkám, že se to říká, no. Tak jo. Tady furt nechápu. Co mám dělat s tímhle chatem? Nevím.
The Templars seek to take from the Elders what is most precious to them. The psionic power they draw from this world and all the other worlds they have dominion over. If the Templar followers would pursue their goal to the Elders' ruin, then we have no objections to this. Okay. Until you return to your place at the Elder's side, all who would stand with you in defiance will suffer the same fate. Antiva, to je strašná svině, ona už jakoby za chvilku všechno o nás ví. To na mě začne útočit, že to až to dojede úplně, anebo to jenom jakoby může kdykoliv zaútočit a zvyšuje to pravděpodobnost. Our friends in the resistance are paying a heavy price with the Chosen running loose. We should do what we can to take them down before they hit again. Okay, se snažím. Chci se optat, proč vlastně nerozšiřeš území? Pokud si pamatuju, tak to dělalo obří rozdíl v měsíčních zásobách, kusecké bonusy za regiony. Mám pocit, že jsem to rašovat, to šlo. Nemám bohužel informace. Jo. Já jsem myslel, že vždycky padají z datapadu a takovýhle různých věcí, ale nic mi z toho zatím nespadlo, takže... Spíš jsem jako v hajzlu zatím, Big Pete. Když tak mi klidně můžeš říct, jak na to, jo. Můžu jít sem a tady získávat informace od smrťáků, ale to je hrozně pomalý, to je myslím 8 informací za plus minus 2-3 dny. Což je hrozně, hrozně málo. Teď už to hraju Real Berserker na druhou nejjednodušší, to znamená normál a na Ironmana. To jsou vzájemná pouta, něco jako milostný vztah, ale čím větší level, tím lepší v boji. Já vím, jak to funguje, Cezare, jenom proč mi to bliká, protože já jsem mi podle mě už nastavil všechny, víš? Tak, mám plazmový granát, paráda. If you need a skulljack, we can build one at any time. Asi bude muset, no. Klasický granát vylepšený mimozemskou technologií energetického pulzu. Plazmový granát způsobuje větší poškození než standardní střepinový granát a je účinnější v drhání zbroje nepřátel. To mám radost. Pokročilé výbušniny. Vybrali jsme naše dovednosti ve výzkumu a výrobě explozivní munice, kopirující mimozemskou zbrojnici. Nyní můžeme tyto dovednosti použít pro zlepšení našeho arzenálu výbušnin s použitím nejnovější technologie. Okay. On to by měl sundat všechny, ok. Zkusíme asi tu mrazivou bombu a pak možná strážce stínu. Ok. Mám ten místnost na to, hele, tak sválně, já to možná jenom blbě dělám, hele. Místnost by na to měl mít, to by mělo být tahle. Ale tady mi to píše, že žádní vojáci nejsou dostupní k vylepšení pout. Takže jsem takový zmatený, no, z toho, Cezare. No, info je z misí a pak z výzkumu datapadu, co ti padnou, jinak se získá video z blbě. Právě. Takže na to teď trochu kapem, no. Vím, že to je problém. Kromě milion dalších věcí, samozřejmě. Tak, máme ošetřovnu. Nyní mají vojáci pro dokončení četných taktických misí šanci zotovovat se z negativních vlastností, pokud byli zraněni. A dostupné nové místo pro personál, zvyšuje rychlost léčení a dostupné nové místo pro personál. Jasně. Takže se na to mrkneme, jak to vypadá. Protože vojáci s poutem leží v komatu. Jo, takže to nemůžu nastavit. Děkuju, Šarvehu, jasně. The infirmary can be used to improve the recovery process of our wounded soldiers, and over time they'll also recuperate from any negative conditions they've picked up in combat. We can also speed up the process through therapy if needed. Cool, ty vole, mám psychologii. Můžete, někdo, když tak roleplayovat, to je docela vtipný, tyjo, to vám závidím, to bych chtěl dělat já. Někdo můžete roleplayovat nově XCOMového psychologa. tak jo. Tak.
Já myslím, že máme ještě jednoho s negativního vlastnostma, ale ten asi leží podle mě taky na lůžku, no. Tak, boží, zrychlíme léčení, což potřebujeme v kasárnách. Protože já chci dneska co nejrychleji. No, to jsou hned jiný čísla. Já chci co nejrychleji jít na tu hlavní misi. Uvidíme. Další dobu jsem tady nebyl, jak to vypadá s češtinou na Baldur 3, který překlady her skončily. Skončily, ale čeština bude, to nějak neovlivnilo šejde, takže můžu být v pohodě. Takže ty jedou furt dál. Stejně naštěstí i, což je pro mě vlastně možná i důležitější, čeština na Pillarsy 2, Pillars of Eternity 2, dál pokračuje. A protože to jsem inicioval jako já a tady vlastně součástí komunity Ridget to má pod palcem tady z chatu. A tam se hledají další překladatelé, ale pomalu to nějak jako funguje. Já to pak zkusím nejvíc promluvit. Já si myslím, že až začnu zase hrát zpátky jedničky Pillarsy a až bude tenhle ten rok Evolved, tak si myslím, že to budou jako dva velký hype snad pro tuhle tu češtinu. Tak jo. Tohle je taky teda dobrý. Hele, jako jo, některý překladatelé prostě bude AIčko nahrazovat, některý ne, budou prostě jako jinak. Chápu, že kluci to dělali dlouho a že už byli prostě jako unavení a že někteří jako reakce některých lidí je prostě asi jako naštvala. Mám k tomu jednu jedinou poznámku, kterou si teda dovolím tady říct, jako mezi řečí, že si myslím, že jejich práci hrozně obdivuju a nemyslím si, že úplně šťastně se jakoby s tím projektem rozloučili. Nemyslím si, že je moudré říkat, že lidi si toho nevážili a že dávali vlastně jakoby malou podporu. Upřímně, když já tady jako člověk, který teď full time streamuje a zjistím za 4 roku, že to dál nejde, tak neřeknu naštvaně, že nestreamu dál proto, protože lidi nebyli dostatečně štědrý a nevážili si toho, co já dělám. Ale řeknu, že to prostě zatím nefungovalo nebo nešlo. Nebo že jsem začal ve špatnou dobu, protože částečně to může být jako problém i na mý straně. To si myslím, že jediný vlastně jako v nějaký komunikaci mi přišlo zbytečně arrogantně, ale chápu, že tam hrálo roli u kluků to, že už opravdu byli frustrovaní a bylo to tam cítit v tom textu trochu. Na Discordu je foto Emperorky po implementaci čipu. Let's go! Já miluju, když takhle můžu zapojovat náš Discord do toho. Ty. Dobře. OK. To je dost dobrý. Škoda, že tady nejde udělat ty holky s vousama, no. To by bylo hrozně cool. Oddělení antipropagandy. Bohužel celé oddělení rezignuje. Na zprávy adventu máme pro vás dost jídla, jsme odpovídali, ale je z lidských a mimozemských vnitřností. Bohužel dnešní lidé očividně sežerou všechno a bylo jim to kompletně, však vy víte kde. Ztratili jsme víru v lidstvo a proto odstupujeme. Aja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 j
Ti fusky má skoro jako prachovka. Jako jo, vše doufám. Jo, jo. Tak, kontakty od boje plus jedna. Teď nevím, co to jako znamená. Voják je zraněn, zásoby jsme přišli. Já jima ručím. Aha, to jsem taky neviděl, to taky ta hra blbě vysvětlila. Já těma zásobama ručím a když se nic nestane, tak je dostanu zpátky. Takže vlastně jenom musím mít alokovaný, chápu to správně, že jo, čete. A když se to posere, jako teď voják zraněn, tak by neměl být zraněn a měl by přijít o 25 zásob, ne? Nevím. A teďko... Jsem to jediný, kdo fandí adventu, nebo je nás víc? Já si myslím, že určitě víc. Vždycky, když se díváš na streamery, tak chceš, aby se to úplně dopadlo hrozně blbě. Ústy, čau čau, vítám tě tady, děkuji moc za srdíčka. Doufám, že se máš dobře, krásný pondělí. Zpráva pro oddělení antipropagandy.
U nás v kantině je jídlo stejné kvality a za stejných surovin. Přijďte, dostanete porci chapadel navíc. Ty zásoby, no asi. Hodíme jáčka. No, hodíme plus jedna zdraví, takže máte sátora, protože já chci rangera s více rozdravím. A bohužel... z kruhu odboje asi. Tím pádem nejsou žádný rizika a potřebujeme zásoby. Můžu se hlásit do mise, zatím žádná není, za chvilku bude. Neboj se, jasnačka. My se zdají do tý, to já potřebuju tebe asi na reálnou misi, hele. Erjet má level up, děkuju, jdu na to. Všim jsem si. Takže, tady máme Rigeta. OK. Takže granátník Rigete, jo? Děkujeme kantině za nabídku. Zůstaneme však u jediného masa, které ještě z dob před okupací zůstalo, tedy džungarských nugetek. Andarist posílá na velitelství žádost. Vážení velitelé, emperorka se zdá podivně ukřivděná vůči mé osobě. Dalo by se na tom nějak zapracovat? Mohl bychom mít vztah? There's something we could never have prepared for, even with better gear. Between the propaganda, the handouts, and a seemingly endless supply of reinforcing peacekeepers, they're nothing but trouble for an upstart resistance movement. Mohli bychom mít vztah? Zdá se frustrovaná a potřebovala by trochu přátelské rady a očividně mnohem víc Tomiových proslovů. Rád bych jí četl, použil svůj slepecký program na čtení, Tomiův životopis, aby otevřela oči. Bazil si čau. Mám trochu strach se tady, jestli žiješ. Nějak seznam budeme muset zase udělat, jako jsme dělali kdysi, to bylo docela cool. Žiješ. Neumřelo zatím tolik lidí, naštěstí, traumanky. Rigid píše, vracím se s týpečkem z mise. Hnedka po příjezdu jdu najít Igora z hangáru, který se mi nakonec staral o Alfíka během mise. Hned se s ním radostně přivítám a vyrazím s ním na procházku kolem základny. Je potřeba občas udělat průzkum. Zaspomínal jsem na misi s týpečkem. Ukázalo se, že jsme šli do mimozemské rádoby zahrádkářské kolonie. Nebylo to nic hezkého, ale být zahrádkář z Malešic se vyplatilo. Přece jen jsme všichni z jedné branže, takže vklouznout nenápadně mezi ně nebyl takový problém. Takže jsi infiltroval mezi alienský zahrádkáře. No dobrá, přijde cool. Přijde vtipný. Hodil jsi něco na Discord? Jdu na to mrknout. OK, počkejte, já si tady dám hudbu. Tak to budu tady točit. Takhle, je to správně. Ta cesta je nekonečná. Proč jsem si sakra vybral tuto cestu? No ale jak se z ní dostanu? Všude kolem samá bažina. Jo, to ty jsi v hajzlu vlastně. Z dálky slyším různé zvuky, ale stále je nedokážu rozluštit. Sem tam se dálí něco mihne, ale nevím kde nebo co to je. Nevíme, za jak dlouho se probudíš, no. O víkendu je na základně ticho. Nikdo moc nepracuje, všichni jsou někde zalezlí a duševně se připravují na další mise. Kovový šrot v koutě by zkusil něco říct nebo udělat, ale zatím na to nemá sílu. Přeci jen je to kus šrotu ležící v koutě a čekající. To máš mi vlastně nahozenou takovou linku, kterou vy musíte někdo zvednout, čte. Je mi to jasné. Tak jo. Reliktusy, ahojky. Čau, čau, čau. Fajn. A tohle je, jak jsme dobrý technice, že jestli to správně chápu, OK. Commander, the aliens continue to make progress on the Avatar project.
If we're going to slow them down, we'll need to move fast. Priority message coming through, Commander. Putting it on screen now. It is unfortunate, Commander, that your recent efforts have proven to be so mediocre. Aha, díky. No dobře, no. Jako, asi jsme dostali dost na prdel, no. Mediocre. It won't be long now, Commander. Just as your plan become clear, so too will the location of your Avenger. Svině. Už mě loví Avenger, hustý. To UFO, paráda. OK, anebo rušení signálu, anebo něco, co ani nechci radši vědět, co se děje, no. No, může lovit, tak jasně, no. Jakože to, můžeme to ještě skantrovat, teoreticky. Tak jo. Tohle je dobrý, ne? Že by nám vojáci chodili za dačo. Vlastně. To je dobré. To by mohlo dost pomoct, zvlášť teď v této situaci. Vlastně. Hleďte, my víme, že zachraňujete svět a že když selžete, tak nám ty prachy budou k ničemu, ale zklamali jste nás, takže nic nedostanete. Příště se více snažte, je to tak, no. Commander, if we want to set back the aliens' work on the Avatar project, we should hit one of their facilities as soon as possible. Já vůbec nevím, jak to mám stíhat, ale... Poté, co začal z blízkého orientačního bodu stoupat dým, jsme použili naše dálkové senzory na prozkoumání naležiště. Jelikož jsme nenašli žádnou zjevnou známku nepřátelské aktivity, provedli jsme letecký průzkum a našli tak inženýra, žijícího v malé usedlosti poblíž někoho, kdo se snažil kontaktovat XCOM. Paráda. Pádem hned jdu sem a já nevím, z čeho jsem ji odebral, toho jednoho inženýra. Commander, the only way we can stop them is to strike first, and we'll need to work on a covert action with the resistance in order to do that. We should head to the ring. Já jsem tam nedal žádnou misi, už jsem. We already have forces deployed on a covert action, Commander. We won't be able to initiate another operation until the current one is complete. Já nebo to nevylepším, no jasně. Myslím, že tady jsem chtěl mít totiž inženýra. Tak jo. Dneska se vrátili z velení a ukázali nám, kolik vybrali na dobrovolných příspěvcích. Myslel jsem, že jako sekta se pojede v pořádných číslech, ale prý tento měsíc vybrali jen $38. Nechápu, kde beru prachy na ten letající kostel Astana Serana. Co se mě přesouváme? Až tam, ne? Pěkný. Šel jsem si pro povýšení pro nové vybavení, cestu jsem koukal na novou nabídku v kantině, burgery, tomu nikdy neodolám, jen doufám, že jsou bio. Jsou tak bio, že jste ještě nikdy neviděl. Tak a já potřebuji, aby se mi vyléčili vojáci. Že půjdeme na tu jednu velkou akci, už čtete. New orders, Commander? Ne. Do you ever regret leaving the city? You must miss some of it. The food? The warm beds? Honestly, none of that really bothers me. What I miss the most is my equipment. I hadn't thought about that. Advent probably had a pretty nice lab set up. Do it slowly. There's certainly no shortage of resources on their side. Don't worry. I'm sure the commander will find something nice for you. Tome, čau, čau. Děkuji moc krát za 111 bytíků. Já jsem to ten týden trošku přehodil. Z toho důvodu, abych nehrál dvakrát za sebou XCOM, takže... Dával jsem to do programu, takže dneska bude XCOM, zítra Skyrim a pozítří XCOM, ale je mi jasný, že to nemusíte vždycky stíhat, no. Jo, 3 dny, čete. Avenger plotting new course. Power relay now operational. Nice.
Tak. Tak stavět, no. Energie máme. Scattered in cities throughout the globe who are willing to share their knowledge of Advent's operations. The aliens are actively pursuing them. It will be up to you to ensure the safety of our operatives, Commander. Good luck. Okay, takže vysílání z odboje. Rada odboje má nové informace o misi s vysokou prioritou. Vědec a informace. Wow, ty jsem potřeboval jak svým. Ok. Tak tam jedeme hned a vezmeme tam ty nejlepší, doufám, že se tolik lidí nezradí, teď ten musíme posrat. Varování, může tady být Jack Sry, takže na to musíme dát taky bacha. A potřebuju sem pak jít, no. A Jack Sry mě strašně sere. Skabane, moc krát děkuju za follow, vítám tě tady. A tak možná se stala někde chyba. Každopádně je to takhle. Promiň, Tome. Už tady nemáme plazmový granát. No. Okay. Nějaký bug. Pečka na misi. Blbore, si půjdeš ty, čověče. Vylepšíme zbraně ještě teda, jakoby fixnem tady. Oborovi dám tu sekeru, myslím. Nemůžu? Já ji nemám už. Asi jsem o ní zase přišel, nebo nevím. Hra mi to neřekla, ale... Já si to asi musím nějak jako domyslet. Asi už nemám, okej. Okay. Nemám tady, dobrý. No. Blbě vidět. Ideálně potřeba, aby bylo vidět i toto. Jo, co se dá dělat, že to mimochodem je, abych to chtěl dneska ještě zavést, že se tady dělat takzvaný jako chaty, jako squady, tak to ještě tady uděláme. Tak ne, mají nakonec, pravda, já jsem jenom blbě viděl, Big Pete. Omlouvám se za otázku mimo roleplay, ale hledám saunu v Davicí Bubenči, nějakou si zmiňoval, ale už si nepamatuju, kde to bylo. Jo, jmenuje se to Adventin v Rumlaxi. Je to nahoře hned na Hradčanský naproti nádraží Davidským. A je to tam moc prima. Dneska mě při vyvolávání málem... Vzali na misi, bohužel jsem asi zapomněl na ranní modlitbu, takže budu mít místo toho odříkání, přesně. Není zač, budu maxi. Emperor píše, když jsem dnes mířila na ošetřovnu podívat se na Janka, jak se mu daří po misi a po cestě jsem potkala toho Čecháčka, vykračoval si jak naprsaný kačer, jako kdyby měl totálně v prdeli záda.
Když si mě všiml, tak se najednou narovnal, usmál se na mě a začal mektat něco o tom, že mi to sluší, že jsem celkem dobře rostlá Scott, asi myslel Scottka, a že by se mnou rád trávil více času. Výbezně jsem se na něj usmála a když sklopil oči, aby mi něco podal, tak jsem mu takovou jednu vrazila bobřím sandálem, že se bezvědomí skácel k zemi. Rychle jsem se rozhlédla, nikde nikdo, tak jsem na něj ještě plivla a rychle zamířila opačným směrem s pocitem sakra dobře vykonané práce. OK. To je jednotka, kde se přichází o vlasy. Jo, jo, jo. To mě napadlo. Andres čte dopis z domova. Ty malej kuřbuřte. Tak ta bude pro takové malé hovno, jako jsi ty, úplně ideální. Národnostní kráva? Přesně, to sedí na všechny ženský. Dej jí pořádně za uši a pak ji nažení do kuchyně. Nebo co tam na západě máte za parodii kuchyně. Zlatá naše Uma Kartová, ta vydrží i třetí světovou. Mádru už je pěkně oteklá, doufám, že to bude další senátor. Táta. To je strašný. První mise, moje chuťové pohárky začínají šílet, nemohu se dočkat až kuchnu prvního MZáka, doufám, že to bude k jídlu, plánuji otevřít restauraci mimo XCOM. OK, OK. Tady se zbraně, ano, vylepšuj naraz, ale máš jednotlivý vychytávky těch zbraní, jakože tam můžeš mít lepší trigger nebo lepší zásobník a tak podobně, a to já ještě kontroluju, víš. Tak, hele, budeme takhle, no, držím vám všem palce. Nebude to prdel, říkám dopředu, jo. Jdem na to. Bojím se. Emperorka a trochu puchomají paruky, je to tak. Hlášení od vedení, píše Decky Down. Prosíme církevního vůdce, aby do svého programu zařadil buddhistické pohnutky. Potřebujeme, aby naši členové nevěřili v osobní vlastnictví a všechen svůj matek hodili do společné sbírky. Ano. Jaffa Mane, čau. Vojáci, vemte šanci, zapače si, když už vy je nemáte. Ano. Ano, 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 ano. Teď to rozstřílíme. Nesmí se objevit ta svině, jinak jsme v hajzlu. Robota nemám. Máme jednoho a ten zatím umí všechno dělat na základně. Vůbec, já jsem rád, že jsem rád. Já mnohem horší věci řeším, který jako hoří. Jo? Nejsme na tom dobře, protože jsme... to hrál na začátku na tu třetí nejtěžší úroveň, na tu, myslím, že něco jako veterán nebo něco takového. Tak lehce klopítáme za tou hrou, ta má nad náma trošku navrch. Jo, drony máme vylepšený. Vědátorka zaspala, no, to je pravda. A HR taky chybí. Dneska tady file není. Tak jo. No to čete. Super, že máme koldovinu svého ústupu. Vícero. A nemělo by se to, myslím, dál počítat, pokud se nepletu. Roger that. Na burgeru jsem si pochutnal, ale byl jsem nakonec trochu zklamán z výběru. Žádné brambory, česnek, cibule a co teprve kysané zelí. V tu chvíli jsem dostal nápad, šel jsem na výzkumné oddělení, aby mi pomohli dát dohromady nějaký přírodní urychlovač růstu. Cestou jsem si vyzvedl novou zbraň. Když ji tak prohlížím, možná by se hodila na hnojení na dálky, když by místo granátu vystřeloval hnojivé bobky. Zkusím to navrhnout inženýru. Tak nic, a tak kus šrotu v koutě budu mlčet dál. Chápu. Tak chviličku vydrž. Tomáš se chce stát robotem, to se mi líbí. Určitě na to dojde. No a tady ten mod je skvělej, čete. Mám jeden, který mi posouvá kameru o 45 a ne 90 stupňů, to je celá dobrá věc. Další bych měl mít, že když dám F1, tak uvidím všechny věci o trochu puchu, hip hop hop, ty vole. A tady by měly být ty věci, co něco zabírají a co ne. Jestli se nepletu, tak by to mělo být, že žlutý zabírají jakoby dvě akce,
Zelená je zadarmo a mám tady nově Overwatch Others, to vám nebudu asi vysvětlovat, ale prostě občas to můžu jako používat. A modrý zabírá jednu akci, což je super, najednou se k tomu začnete orientovat trošičku lépe. To by se stalo milovník modu. No, před chvilkou jsem říkal úplně pravý opak, protože mi to nešlo spustit ten save a chviličku jsem se tomu dneska bál, že jsem ztratil celý progres toho vašeho roleplaye a to mi teda zatrnulo, myslím, že to bylo i vidět na streamu. Naštěstí jsem si ho uložil ten save, takže dobrý. Ale jo, jako když se ti to povede namodovat správně, tak to samozřejmě má hrozně moc výhod, jo. Got it. Double time. Tady to můžeme hacknout, že jo, teoreticky, ale až potom během... To není dobrý teď, protože tím bychom se prozradili, jestli se napletu, ale mohlo by nám to pak něco přinést. Ty to tak čete, že jo? Let's do this. Mě to povíde, já modoval zomboj celý víkend a dostal jsem se u toho stekal. To mě mrzí, tak promiň. To promiň. A dobrý? Našel jsi nějaký dobrý mody? Na náš zomboid, tady korporátní. Můžu je hiknout, aby se mi vypnul. A, OK. Když se povede, tak se neprozradím. Ta pořád je to dost risky teda, ale OK. Good copy. Moving on target. To můžu dát, že já můžu to zkusit. Hacknout a v nejhorším se na to vysrat, že jo? Jo, ale to je jedna akce. Dobře. Jakoby důležitý je myslet na to, že furt nemám kam pospíchat. Takže klidně můžu jít sem asi dopředu, si myslím. Počkat, když oni půjdou dál, tak jsem pak možná v hajzlu. Ne, to snad ne, hro, ty vole. Si pak děláš prdel. Naschvál. Dobře, tak tím pádem mám smůlu. Solid copy. Tak jsem to samozřejmě vůbec nechtěl. Order's confirmed. On the move. Jaký basic mod, ještě pár jich chci vyzkoušet, jako nechci jít do úplně přemodované záležitosti, přesně nevím, jak se to uchytí, to je modré. Jsou se takový bug, že když jsem zmáčknul prostřední myšítko na oddálení kamery, potom číslo nějaké akce vojáka, tak pak mu zůstala kamera oddálená a po spuštění prostředního myšítka. OK. Teď asi používat nebudu, ale... Teoreticky mohl obejít, jenom že tady stejně budou další a pak bych je měl v zádech a tady se teda bojím mnohem víc než kdy jindy. Takže já tady asi... Dělám Overwatch. Tady to nedohodím, že jo? Mým štěstím, jasně, hro, chápu. Tak
už takový jako vtipný, no, až místy. A tím pádem tady neudělám nic. That's affirmative. Okay. Prochore, čau, čau. I'm on it. Tady to zatím asi z Overwatchu, no. Víš, tady by možná... Já bych to zkusil. OK, vidíme. Bude prdel. Bude prdel! Tohle, no. Dobrý. To znamená, to seš ty, viď, trochu puchu. Čau, čau. Trochu puchu má 33% šanci větší na kritiku, což je cool. Oni jdou takhle dál, shit, to jsem nečekal. Čete, co teď? Jedničky jít dál a obejít je, anebo dvojky zautočit, ale já bych si tyho, jestli je takhle daleko a chodí takhle do kolek, já už bych byl možná o to jít dál. Že jo, do té doby, když byli tady, tak jsem si říkal, ty vole, ale jako, teď bych možná šel. OK. Tak to zkusíme, no. Tady je to ale hrozně nebezpečný, tady můžu být nahoru a hned mě tam najdou, takže... Bude ještě pruser. Heading to that location. Kdyby tady byl HR, tak určitě řekne zbytečně se nezdržovat, kdo má platit ty přesčasy. To je pravda, no. To tady je takhle double time, ne? Peček. Proč se týpečkovi říká vymahač, čete? Mějte zádech bez bočního krytí, sebevražda, ale aspoň se uvolní místo a dostanu se na misi s tou roztomilou skuticí. No jasně, že jo. Overwatching. Order's confirmed. Moving out. Furt chodí do kola naštěstí. Jo, ale teď tady, jestli to správně chápu, tak jsem v pasti, že jo? No a teď jak to je? Já když tady zůstanu a nebudu se vůbec hejbat, tak se nic nestane? To je totiž velká otázka. Protože já nepotřebuji nikam pospíchat. Ne, jde mi o to, jestli oni to nějak použijou. Lalej, čau, čau. Takže připravil jsem na HR vyděračský dopis, trochu mě to vyklepalo, tak jsem si na uklidnění vzala novou várku opiátů. Může mi někdo v rychlosti shrnout, co je za den? A jestli to zrovna není středa, tak co se v poslední době dělo? OK. Nemělo by. No, tam vidím takovej jako nejistotu v té odpovědi Morpheusi. Další kolo mě objeví tak jako tak, jo? To v tom případě nedává smysl, proč mě neobjevili teď?
A to jsou přesně ty chvíle, kdy prostě jste na straně, že ten XCOM to hrozně blbě komunikuje. Tam je, to je šance, aha. Jo. Confirmed. I have eyes on the enemy. To je v prdeli. Blbor tam kličkuje, no blbor půjde zase zpátky, to, já jsem to čekal, že to tady něco takového bude, ale dobrý, že to aspoň víme, jo. A přesně z toho důvodu blbor půjde dolů zase, no. Musí. To je hustý, tady na nevědomosti té mechaniky teď může úplně brutálně skapat celá ta mise. Dobré, nezbývá nám než to udělat takhle prostě, no. My se něco naučíme. Wow, tak teď jde úplně jinam, to jsem nečekal. A proč střílí? Proč střílí, když jsou v krytu? Haló? Tak to nejdřív by mělo být ukázáno odhalení a pak teprve to střílení, chápu. Ale vypadá to, že se nikdo netrefil, to je dobré znamení. To je znamení, že zase mám přestat hrát tu hru. Cool. Docela dobrý. Tak jo. Škoda, že jsi šel týpek zaplavat. Tak, náhody se v XCOMu dějí. What the f? Okay. Bo, ale Emperor neumí být úplně tichoučkej. Jak odbouchnul čtvrtku toho bazénu. Okidoki. Trochu puchu by měl mít větší kritiku teď, takže já si to asi zariskuju, protože tady mám další lidi, snad to ubijem do té doby. Hejně doufám. Kritika 32%, teď to má být o 33 víc, ne? Nevím, nebudu řešit radši. A 95% fail. A dostali jsme schopnost, to dává dokonalej smysl samozřejmě. Jako všechno tady a nevím, co mám dělat vůbec. Tak ještě jedno, pojď. You're going to be all right. Tím bych se neměl zviditelnit, ne? Doufám, fajn. Tak aspoň to a bum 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 bum. Dobrý. Necítím se moc dobře uprostřed promenády, co si budem, to je ono. To chápu. Andare se probouzí z bezvědomí, teda ta skotice na to jde hodně zhurta. Na obličeji mám nějakou lepkavou bílou věc, sliny.
duševní mok, asi jsem se tak zrušil, až jsem z toho omdlel. To se mnou plno vousaté ženy dělají, no. Jdu vymyslet strategii, jak získat její něžné srdce a nacpat jí tam sebe atomia. Bože, za co mě trestáš? No a 88%. To není moc. To je tak pade na pade X-komovsky, no. Blbore, pojď. Ta hra je úplně ohraná písnička. 2 až 3. Tak já vám teď ukážu. Tou bombu. To bude super. Teď půjdu sem. Ať je to vtipný, jo. Půjdu až úplně k němu. A dám mu za 2. Tak. To tak. Je to tak? Takže tím jsme přišli okryt. Efektivně. Snažil jsem se, ale bohužel. Škoda. Tohle není hra úplně moc pro jako choleriky. Fakt ne. Tak jo. Tak, teďkon víme, že jsou nahoře, ale můžeme si hodně pomoct tím přeprogramováním. Takže to by mohlo pomoci. Přebijeme zbraň. Máš pocit, že páčí záme v Kingdom Come? Jak se to vezme? Mám pocit, že zámek v Kingdom Come byl jenom blbě nadizajnovaný. Tady občas mám pocit, že ta hra se mi jako směje. To ten zámek v Kingdom Come nedělal. Naštěstí. No a my tady teda příští kolo víme, že vyběhneme nahoru. Naštěstí to víme. To musíme takhle udělat. A sniper bohužel příští kolo bude úplně marný, ale takže tím pádem sniperem budeme házet granát. Plazmovej, což by taky mohlo dost pomoct. A s Emperorem nabijem znova. Ztratil jsem jedno kolo, vím to, ale jak říkám, no, vím, že tam nahoře jsou, takže... Takže jdem na to, teď to bude trošku nebezpečný. Je to trochu brutální, chudáka Digimona takhle tejrat a krájet ho po dvou HPčkách jako salám. Je to zlé, no, ale nemohl jsem si pomoct. Ale tady ti na rozdíl od Kingdom Come nikdo netvrdil, že když ti to nejde, tak je, že je chyba v tobě. To je pravda. To je pravda. Tak jo. Takže teď, jak jsme to chtěli udělat, co se týče... jo. První, kdo musí jít nahoru, je... to je snahovno. Je trochu puchu a budu tajně doufat, že tam dokáže, já si vím, že ne, no, ale že by třeba dokázal někoho naprogramovat, to by byla velká bomba. By nám ulehčilo dost. Jasně. Hele, dobrý, jdou na nás nahoru, což je úplná bomba. No a teď je tady taková zapeklitá věcička, jo. My ho přeprogramujeme, ale... my se budeme snažit, jo. Já jsem support, já nemám chodit první, já vím, ale tady uděláme výjimku. No a teď, jak moc chceme být greedy? Já si myslím, že nepotřebujem. Že když ho omráčím, tak tam zbydou kolik? 2? Ty můžu sundat, to možná zvládnu za to kolo. Tím pádem další kolo ho dodělám a poběžím dál. Kdybych to neudělal, tak to celý může se úplně zesrat, takže asi to nebudu dělat.
Laco, příští kolo půjdeme nahoru po žebříku. Hra, žebřík má přesně o 6,4 cm větší dírky mezi stupínky, i tudy to nepůjde. Laco, ale doteď to šlo, je to tak. Takhle si představuju, že ta hra funguje, no. Tak jo. To bylo dobré rozhodnutí. První poznatky. Cizácké maso se zdá být chutné. Nemelu ho do cizáckých střev a budu prodávat pod názvem Bratwurst. Snad se to chytne. Hele, Tesík je Němec. Jo, sniper náš. Blbore. Zkusil bych testovat tam. Čeče. To by mohlo být. Tak. Pečku, pojď. Já! Doškočalou. Ne, pojď. Je lepší. Chtěl skočit mezi vás, ale nevyšlo mu to. No a teď tady musíme vyškrábnout tohle sráče nějak, ale jak, ty vole, to vůbec nevím. Je tam hrozně dobře zalezlej. Kam jsme chtěli házet granát. To pak můžem, teoreticky. Tam je run and gun. Se teď bojím, jestli tady netriknu zase nějaký píči, ty vole. No, zariskujem. Blbě. Blbě, ládíku, hra. Tam všude dala alieny, máš smůlu. Jo, jo. Co my budeme muset udělat, to budeme muset udělat úplně jinak. Teď si jich vylezem nahoru. Vidí sem granát. Ve výzkumném oddělení jsem byl nakonec úspěšný. Dali jsme dohromady nové hnojivo Rychrůst. I když jsem s tím vyrazil na moji zahrádku, začal jsem z úpravy a zasadil několik řádků brambor, zelí, mrkve a cibule a dobře pohnojil. Teď už je chvíli přečkat a brzo bude čerstvá zeleninka v kantině. Jak se říká, poletíme do hor orat brambo. Jsem teda zvědavej, co se z toho stane. Andres prochází obědové menu v kantině. Mzácké burgery? To nemyslí vážně, já chci nějaký typický český jídlo. Dejte mi vídeňský řízek bavorské vdolky nebo pizzu Hawaii. Ano. Ne, já jsem to měl hodit na oba dva, já jsem takový debil. No bejt sem taky, ach jo. Teď, že tam nahoře, jo, ty vole. Že by s ním zdrhnul, ale on je za full coverem, takže jako... Aha, tady se dá dokonce i uhasit přikrčení, to jsem vůbec nevěděl, čete. Teď přemýšlím nahlas, jo. Emperor má
úhyb 25, teoreticky by si takhle zlepšil a já bych ho jenom tankoval. Ano, to bude objímání, no, já si myslím, že bohužel ano. Emperore, seš tady, buď to můžu zkusit sekerou a jednou ránou sundat aspoň jednoho, to jsou jedničky do chatu. Dvojky do chatu jsou, že dám Overwatch a trojky do chatu